Bonton Home Video uvádí americký film Žoldáci. Dnešní Vietnam. Je náš. ETA, 20 sekund. Máme ho. Je přibližně 220 km od základny a letí rychlostí asi 210 km za hodinu. Dobrá. Cíl je ve vašem sektoru 6. Za 10 sekund. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pál! Přímý zásah. Na území ovládaném NLF. Dobře, poslouchejte. Musíte vystřelit signální raketu. Pomoc je na cestě. Víš, jak se s tím zachází? Ano. Běž. Rychle, moc času nám nezbývá. Rychle, běž. Lítáme pro OSN. Dopravujeme nouzové dodávky do Danangu. Je to pro vaše lidi, pro boha. Já jsem lid. Žádné zbraně, veliteli. Jen jídlo a léky. Zničte, co nepoberem. Počkejte. To ale není dodávka zbraní. Co to říkáš, poručíku? Děláme spoustu chyb. Ty jsi ta chyba. Zahrabte ho. Kalifornská věznice pro mladistvé. Jenom tam přijdej. To je ono, pane poradec. Nažerete se těch keců tolik, že se můžete rovnou stát trestaným. Možná by se vám to líbilo, co to, Livere? Dej si klid, profi. Jo. Hele, ty mexikánský homouši něco chystají. Vypadá to tak. Jestli něco začnou, musí vědět, že za to zaplatí. To je to, o čem mluvím. Poradce Toliver, ať se laskavě dostaví do nástupní kanceláře. Správně! Táhni k správcovi do kanceláře. Asi mají potíže. Thank you.
Tu ven, kámo. Dobrá. Majore, vy jste slík uniformu, generále? Howarde, chci vás seznámit s Jamesem Prescottem, šéfem a majitelem firmy Prescott International, zakladatelem Biotech Industries. Podívejte, Olivere, půjdu rovnou k věci. V minulých 2 letech pracovala má dcera pro OSN při jejich humanitárních akcích. No to je hodně hezký. A co to má společného se mnou? Letadlo, na jehož palubě byla, spadlo včera ve Vietnamu. Těsně u hranic. Vojenská rozvědka našla letadlo i z těli členů osádky, kromě Gabriely. To letadlo bylo sestřeleno Národní osvobozeneckou frontou, gerilovou skupinou. Její vůdce se jmenuje... Moh. Správně. Čtu noviny. A co potřebujete ode mě? Chci svou dceru dostat zpátky, Oliver. A jsem připraven zaplatit, cokoliv to bude stát. Tedy, jestli si myslíte, že to dokážete. Ne. To si nemyslím. Karola, hajzle. Dívej se, buzerante, to máš ode mě. Já teď bojuju tady. Vidím víc kluků zabitejch na ulicích, než jsem viděl ve Vietnamu. Gengy, drogy, nepokoje. Vy jenom zavoláte Národní gardu a o více nestaráte. Sejmete jednoho naší rasy a rasa sejme jednoho z vás. Pak se můžete přidat k tomuhle. Ty svině! Chyťte toho hajzla! Pak se dostane do potíží nějaká bohatá holka a podívejme se, kdo je tady. 5hvězdičkový generál a její miliardářský otec. Tak já ti to zařídím, když nejde, uvidíme, kde je mrtvej. Zabiju tě, ty mexický fuzíku! Jsi mrtvej, fazolo žrouté! No tak žijete, člověče. Najdu to vaši holku, jen mě dostaňte z týhle díry! Jenomže ty zůstaneš sedět tady. Schápu. Nemám co ztratit, kromě 50 let do životního vězení! Prosím, pošlete mě do Vietnamu! Co to kecáke, Cože, vy o tom nevíte? Jde o holku, co drží ve Vietnamu. Helejte, najdu vám ji. Bude to sranda ve srovnání s tím, co je tady. Jo, to bych se přidal, vypadnu z téhle díry. Už si toho nedělal dost, ne? Možná byste toho ještě moc neudělal, pane. Pane. Řekni to ještě jednou. Tady brácha říká, že vy jen udržujete systém. Recyklujou nás, dokud nechcípneme. Tak co bude? Tak pohni se, dělej!
Jestli do toho půjdu, chci vzít pár těch chlapců s sebou. Ne, moment, Olivere, já nevím, jestli je můžeme poslat. Chcete svou dceru zpátky? Jo, chci svou dceru zpět. Dobrá. Chci prezidentskou milost pro všechny, kteří tu akci přežijí. Něco vymyslíme. Ještě jednu věc. Nehodlám o tom smlouvat, tak to ani neskoušej. Mluvte. Chci 10 milionů dolarů jako dar pro polepšovny. Stipendia, knihovny, tělocvičny pod vaším jménem. Dobře. Usmívejte se, Prescotte. Dají se odečíst zdaní. Pan Brophy. Dvojnásobná vražda. Jeden Korejec, jeden Mexičan. Cože, žádný černý Brophy? Dělám na tom. To není moc křesťanský přístup. Na ty taky, seru. Co je tu sakra k smíchu? Ty. Stráž. Co? To je celý. Jdu do toho s váma. Pan López. Nevíš náhodou něco o tom brutálním zavraždění Jenkinse dneska ráno, že ne? Jo, něco o tom vím. Tady se mi stane nic, o čem bych nevěděl, ale nepřišel jsem vykládat o nějakým zatraceným Jenkinsovi. Dívej se na mě, když s tebou mluvím. Dělám, co musím, abych bránil, co je moje, pane. Moc mi toho na tomhle světě nepatří, ale jednu věc, co mám, mi nikdo nikdy nevezme. Vážně? Co to je? Čest. Čest? Úctu, pro kterou i umřu. A pro kterou i zabiju. Je to asi takhle. Jestli máte problém, pomůžu vám ho vyřešit. Nechci žádný keci a neprosím se o ně. Myslíš, jaký jsi kabrňák, co chlapče? Prodávat drogy přes celky mezi gangama. No něco ti řeknu. Nejsi víc než hanebnej parazit. Tak mi tady nevykládej, co pro mě uděláš. Protože jediný, co umíš, je brát. Co jinýho zbývá? Co jinýho mám dát? Co jinýho můžu dát, kromě svýho života? Dostanu jen to, co si vezmu, rozumíte mi? V čem je problém? Myslíte, že nejsem tak tvrdá jako tyhle putas? Vyzkoušejte si mě. Mluvíme tu o bojových situacích. Jo, já nejsem blbá, Holmesi. Oba rodiče mi zabili, když mi bylo 5. Od té doby si mě podával jeden uchylák za druhým. Až jsem jednoho dne rozhodla, že to dál snášet nebudu. Ten další, co na mě šáh, vzala jsem sekeru a začala s ní kmitat. A když jsem skončila, moc z ní nezbývalo. Michael Greer alias Ned. Píšou tady, že jsi zabil dva muže holýma rukama. Znásilnil a zabil děvče dřív, než ti bylo 15. Zní to, jako bych měl světu udělat tu laskavost a prostě tě zabít. Proč bych ti měl dát druhou šanci? Tak pust mě, sakra. Jo. Mám dopis od tvý starý. Pane Toliver! Haló, pane Tolivere! Hele, vrať se do práce. Počkej, jen s ním promluvím. Ty nikam nejdeš. Nedovolej mi s váma mluvit! Pusťte ho! Řekl jsem, pusťte ho! Kde tě naučili bojovat tímhle stylem, Lembe? Rudý draci. Nějaký gang? A ne, je to čínská restaurace, kde jsem dělal. Učil mě to jeden starý kuchař. Nenechte se o toho skauta oblbovat, pane. Zdá se, že máma z tátu nedávali tomuhle kreténovi dost kapesního. Tak je zabil. Ve spánku. To je lež, pane. Proří si mrdla. Jo, to jsou keci, ale chci jenom šanci. Strčte ho na samotku. Počkat.
Připravte jeho propouštěcí papíry s ostatními. A nezvorejte to. Aha, díky vám. Já vás nesklamu. Uvidíte. Vole. Dávej si pozor na to, s kým mluvíš, skrčuj. Dobrá, poslouchejte. Od teďka jsem pro vás major Howard Tolliver. Než půjdeme, chci, aby jedna věc byla naprosto jasná. Je značná pravděpodobnost, že někteří z vás se z téhle akce nevrátí. Jestli kdokoliv z vás má jakékoliv pochybnosti o účasti v téhle operaci, může se teď hned obrátit, vrátit zpátky do vězení a na nic se nebudu ptát. Dobrá, pánové. A dámo. Odchod. Jdeme na to. Jenom abys věděl, ta věc mezi náma jenom proto, že jsme tady neskončili. To má být výhruška, jo? Ne, Negře, to je slib. Nemůžu uvěřit, že jsem se dala do spolku s váma, pitomci. Doufám, že se Negře a umuněnci navzájem zabijou. To by bylo nejlepší. Vy jste všichni banda ztracenců, to vám řeknu. Negře, o tvý keci nemá nikdo zájem. Odveďte ji. No, pán. Vietnam. Přesně jak ve filmech. Jo, a kde je muzika z 60. let, co? Hele, Holmesi, kdy nám sundáš ty zatracený řetězy? Díky. Hele, zlato, udělej něco pro mne, když už jsi tady.
Proč nepočkáš, až budu mít svůj nůž a udělám něco pro svět? Dobrá, všichni do helikoptéry. Jdeme. Vrtulník? O ničem takovém nám nikdo nic neřekl. Myslím, že potřebuju něco vyjasnit. Chcete se prát? Tak si bouchněte nejdřív do mě! Sever si! Majore! Dobrá, dávejte pozor. Tohle je náš cíl. Letadlo spadlo blízko Červený řeky. Mochův tábor je tady nahoře v těch kopcích, hned u hranic. Jak vidíte, musíme projít kus džungle, aby jsme se k němu dostali. A půjdeme to pěším pochodem, krok za krokem. To nemáme tank? Ne, nemáme tank. Tak nějak je ukradnu. Jak víme, že tam ta čupka je, co? Není to čupka, ty idiote. Má ji nebo ne? Tak je to čupka. Čupka. Jdi do prdele. Uklidněte se oba dva. K tvojí otázce, Moch kontroluje celou tuhle oblast. Jestli je naživu, tak ji má on. Jdem tam, seberem tu holku a padáme odsud. Žádný problém. Vezba, žádný problém. Až na to, že proti nám bude přesila 100 na jednoho, lidi, kteří bojují o svoje životy. Co máme teda dělat? Začneme s výcvikem zítra v 5:00. Výcvik? Pane Lembe! Pane? Jestli máš v úmyslu zabít nás při spaní, tak teď máš šanci. Máš první hlídku. Vám ostatním dobrou noc. Můžu ti říct, že já dneska v noci neusnu. Výcvik? Dobrý zprávy, Gabriel. Ano, víme, kdo jsi. A kdo je tvůj otec. Dík satelitní televizi.
že na palubě letadla OSN sestřeleného minulý čtvrtek nad severním Vietnamem byla jedna Američanka. Mluvčí OSN nespotvrdili, že tou ženou byla Gabriela Prescottová, dcera multimilionáře a magnáta v oboru biotechnologií Jamesa Prescotta. Patrně byla zajata jednotkami Fronty národního osvobození revolučního hnutí, které má za cíl zničit politické a obchodní dohody mezi Spojenými státy a jejich bývalým nepřítelem severním Vietnamem. S tebou jako s mým rukojmím budou naše síly do 3 měsíců 10x větší. To stačí na porážku Hanoje. Myslíte, že můj otec bude jen tak sedět zatímco já hniju tady? No, u Američanů člověk nikdy neví. Ale v tvém případě to vypadá dobře. Mimo to... spoléhám na to. Tohle nemůžu jíst celý 3 dny. To jsou zbytky z vietnamské války, určitě. Řekni to Liverovi, ať ti nechá poslat letecký cheeseburger. Proč nepošleš letecky svou prdel dál ode mě? Vypadá to, že zapomněli meloun a zákusky, co? Co, abys zavřel tu svou blbou nárnickou hubou? Ale radši zpomal, Oliver. Řek si to! Dobrý ráno. Už na nohou. Teď pozor! Koukat před sebe! Ruce podél těla! Koukat před sebe, děťátka! Tak! A ramena dozadu! Baci! Jaká byla snída? Hrozná! Odteď, když se mě budeš na něco ptát nebo něco komentovat, první a poslední, co ti vypadne z pusy, bude pane, ano? Jo. Rozuměno? Jo. Myslím, že jsi mě neslyšel si. Řekl jsem, když mě oslovuješ, první a poslední slovo, co vypadne z tvý smradlavý huby, bude pane. Je to teď jasný? Pane, to bolí, pane, pane. Teď se zeptám znovu. Jaký byly ty báječný vojenský konzervy, pane Baci? Pane, kouřili mi velký černý péro, pane! No, zvykejte si! Od téhle chvíle budete jíst, žít, chcát a dýchat jako vojáci! Jste na akci, kde budete pro změnu zachraňovat zadek někoho jinýho, nejenom ten vlastní! Radši pracuju s tím zatraceným samopalem. Co víš, kurva, o práci? Víš, že jsem zpracoval tvýho parťáka? Netvora Vaskézová! Není to přesně ono, co jsem s ní zamýšlel, pane. Ten netvor je vážně hnusný hajzl. Tak pojď! Pojď a si dáš to! To jsou kravy! Nechte to! Vembe, tady nejsme v cirkuse. Čumíš? Ty jsi neviděl tu zatracenou díru, ty debile! Já nedělal průzkum, tady Čako se měl koukat. Já jistě... Ržobo! Jak se ale odsud dostanem? O to se příště už nemusíte starat. Protože budete mít bambusový kůly v zádech. Doporučoval bych pánům postupovat společně a dohodněte se, co kdo a jak zajišťuje. Váci! Pomozím ven. Chyťte se mýho ptáka. Sklapni a vytáhni nás ven. Vyrážíme zítra za Úsvitu. Od té chvíle už na pořád si pořádně zašijte klapačky. První zastávka je Mokvej.
Musíme tam sehnat nějaký děvky. Radši se prospěte, budete to zítra potřebovat. Brofy, uhasteň oheň. Pane majore Tolivere, já jen chci vám poděkovat za to, že jste si mě vybral, pane. Nerad ruším tu tvou bublinu, Lopezi, ale nevybral jsem tě, protože jsi hodnej chlapec. Já vím. Dáváte mi ale druhou šanci, pane. Máš první hlídku. Kdo tam je, Hergot? Kam si myslíš, že jdeš? Jdu srát. Máš s tím problém? Máš trochu vody? Jo, mám vodu. Dej mi trochu, jo? Houby. No tak, mě došlo jasný. Musíme držet spolu. Vzpomeň, co jsi říkal. Tak mi trochu té vody dej, sakra. Dotkneš se mý vody a podříznu ti krk, jasný. Jenom pár banditů. Vemte si své věci a mizíme odsaď. Lembe, jdi první. Musí to být tady, někde blízko. Můj bože, ty jsi mě oblboval. Řeknu ti to rovnou. Není to na žádný zatracený mapě. Dobrá, poslouchej. Jdu to pohlídnout. Lembe, ty pojď se mnou. Vy ostatní nás skrýte. Slyšíš to, paci? Pane, vy jste šéf, pane. Jak se dostaneme na druhou stranu a zajistíme to tam, ozvu se vám. Do té doby se nikdo nehne. Jasný? Jasný. Jdeme.
pořádek. Zatraceně teď já. Hele, co je to s tebou, ha? Vyrazíš se a upadneš na hubu. Jo, to by se ti líbilo vidět pada dalšího bílýho, co? Člověče, co je to s tebou? Co ten brvý dělá? Ostatní musíme jít po ní. To zapomeň, mám toho pokrk. Padám odsud. Ani náhodou. Toliver nás dostal až sem. Musíme něco udělat. Jako co? Co máme dělat, eh? Jsou mrtví. Mrtví! Má pravdu, je po nich a my jsme na řadě. Včera v noci. Věděl jsem, že chceš utíct. A nechal jsem to plavat. Když to zkusíš teď, ustřelím ti prdel. To přísám. Jsi s náma nebo proti nám, hombre? No tak, Brophy, povol si hlavu a prdel půjde za ní. Tak jdeme. Jdem. Někdo z vás aspoň nějaký plán. Zabiju. Jednoho po druhým zabiju je. Poslouchejte, oba dva. Musíte zůstat klidný. Jinak je po nás. Rozumíte? Po nás. Sráči! Sráči! Jo, směj se, směj! Seš mrtvej, slyšíš mě? Jen do toho a směj se! Seš mrtvej, slyšíš? Jsi zatraceně mrtvej! Seš první na řadě nás, puste ho! Puste ho! Puste ho zatraceně, netvore! Netvore! Vidíš to? Oh!
Sráči! Sráči! To je dobrý, dobrý. Co máš jako zákusek, hajzle? Negr se bojí ženský. Já se nebojím ničeho. Hned jsem tady. Ne. Tak hodinu za tím. Ne, taky Negr, co se bojí ženský. Já někoho mám. Podívej, vidíš? Ukáž, tvoje děvka. Není děvka, jmenuje se Karmelita. Negře, je pěkná, to já poznám. Co na tvým hnusným si chtěl vidí? Jak dlouho jste spolu? 4 roky. Sakra, Negře, 4 roky? Já bych byl otrávený za 4 dny. Chci si ji vzít, až se vrátím. Mít dítě. Chceš mít děti? Ne, sakra to ne, jsem moc mladý. Život je svině, no ne? Jo. Dřív mi bylo jedno, jestli umřu. Tady v džungli snaží se mě zabít. Myslím jen na to, jak zůstat naživu. Je to mezi náma ukončený? Je s tím konec? Nechci o té kravině teď zrovna mluvit. Ne, člověče, tak je. Hele, to bylo tam. My jsme tady. Není to osobní. Jde o přežití. Chci to vědět. Je konec. Hele, až to skončí, tak to skončí. Když myslíš. Ahoj. Ahoj. Tvoje holka tě vyhodila? Moje co? Aha, ta. Ne, já jen tak blbnu. Já přišel jsem si promluvit. Jo? A o čem? Hele, skrač ty keci. Hej, Negře, nahoře je pár děvek. Tak co? Jdeme na to!
Díky, gumo! Sakra, nekře, jen se. Ne, nechci slyšet ty tvý keci, seš prostě šmej! Já jsem tě informoval, díky. Že nahoře je pár děvek. Pane majore, já... Co je, vojáku? Chci, abyste věděl. Nezabil jsem svý rodiče, pane. A policie prostě zmýlili se. Musíte mi to věřit, pane. Je to při Bohu čistá pravda. Nezáleží, jestli věřím nebo ne, Lembe. Vím jenom, že jsi sakra dobrý voják. Dobrý? Jo, dobrý. Mhm. Tak jo. Lembe. Věřím ti. Dík. Do tý postele. Zaplatil jsem za to. Jdi od ní, ty hajzle. O co jde? Hej! Tak. Tak pojď. No pojď. Nech ho bejt. Proč se najednou všichni tak staráte o tu děvku? Dej to dolů, Vaskezová. Ty zatracený zvíře. Dej to dolů. Nechte jí bejt. Pane, nevím, co se stalo. Ta čupka je bláznivá. Oblež se. Seberte svý věci. A držte se dál od těch oken. No, kde je čert Dubrovky? Pust!
Hele, to je Brophy! No tak vylezte! Nebo on umře! Musíme něco udělat! Nech si ty keci. Ten idiot si to zavinil sám. Ty hajzle! Nemá pravdu. Nemůžeme nic dělat, zmizíme. Pane, tohle jsou oni. Čím víc jich dostaneme teď, tím líp. Koukni se, když do toho půjdeme teď, mají víc lidí a zbraní. Ohrozíme celou naši akci, krom toho, že nás pozabíjejí. Kdo to chce riskovat? Tady zrovna jeden. Já taky. Jdu s váma. Netvore? Já jsem vždycky nachystaný. Umře do 15 vteřin! Baci Vaskézová, kryjte nás z horních oken. Ostatní za mnou. No, tak jdeme. Já vůbec nevím, co to dělám. Toho skinnerskýho hajzla ani nemám rád. 5, 4, 3, 2, 1! Ježiš! Chceš mi jíst dávně víc? Člověče. Skončilo to mezi náma, Baci. Je s tím konec. Konec. Je s tím konec. Jo, konec. Udělej pro mě něco. Najdi Karmelitu a dej jí to. Dáš jí to sám, to bude dobrý. Budeš v pořádku. Lopézi! Prober se! Lopézi! Ne.
zatracení. Tak jo, musíme jít, jdeme. Musíme jít, Bat. Co dřív, než bude po nás po všech. Pohyb! Uči! Netvor. To je tvoje vina, skinheade! To je za Netvora a Lopéze. Do toho! Můžeš mě podřezat! Vůbec toho sakra nebudu litovat! Dělej! Dělej! Měli jste je nechat, aby mě zabili. Neprosil jsem se vás, abyste mě zachraňovali. Proč jste jim to nedovolili? Je to vaše chyba. Proč se na mě, kurva, nevykašlete? Máme být tým. Brákové! Nedochází ti to. Já nejsem tvůj zasranej brácha. Seru na zachraňování nějaký holky. Seru na vás na všechny. Jen já. To je to, co sakra jsem. To je to, co chtěl můj táta. Proč mě udělal? Zabít všechny zasraný černochy, umouněnce a židy. Zasraný žluťáky! Zabil jsem Netvora a Lopéze. Je mi to líto.
Dobrá. Je čas to splatit. K zemi! Krýte se, k zemi! Dolů! Pane, zdá se, že si zaplavem. Slečno Prescottová? Je to jednoduché. Když chcete žít, přečtěte. Už jsem to řekla. Nebudu vám pomáhat získat zbraně k zabíjení dalších lidí. Vy jste má zbraň. Rozkaz! Přiveďte dalšího zajatce. Uvidíme, jak bude statečná. No tak? Zabijte jednoho po druhém. Ne! Dobře! Přečtu to vaše poselství. Jmenuji se Gabriela Prescottová. Byla jsem vyslána Spojenými státy jako špionka. Generál Moch svolil zachovat můj život výměnou za zásilku zbraní za 10 milionů dolarů. Nedělej to, tati! Nech mě být! Nenech ho zabíjet další lidi! Dost! Tvoje prosba je to, co jsme chtěli. To bude tvýmu otci stačit. Tuhle pásku bude mít jako vzpomínku na tebe. Moch má základnu hned za tímhle kopcem. Měli bychom tam být před setěním. Řekl bych, že tenhle těžký ranec už mi nebude na nic. Nehejbej se! Pane bože, Baci, co jsi tam sakra měl? Jen nějaký špinavý spocky. Nevěděl jsem, že to bouchne. Ani hnout! Ani hnout znamená ani hnout. Než se a letíš do luftu.
Musíme něco udělat. Nic nemůžem dělat. Jen se nechat zabít. Profi, chlapče. Tohle dělat nemusel. To nevíš, brácho. Možná musel. Jdeme. Tady se válí ten sráč, co? Zdá se. Vypadá neprodyšně. Na postech je jich 10, možná 12. Věže jsou těžce vyzbrojený. 2 kulomety ráže 60, 1 GL 7. To zní dost strašidelně. Vidíte, kde drží tu Gabrielu? Ne. Určitě je ukrytá někde stranou. Jestli je ještě naživu. Takže, jak se dostaneme přes ty věže? Náš hlavní zájem je najít nejdříve Gabrielu. Jinak můžeme platit svýma životama za nic. Tak to ať je radši naživu. Nevláčel jsem se takovou dálku kvůli nějakému mochovi, to je jistý. Seďte tady, jasný, dokud se nevrátím. Jdu to dolů ovlínout. Páni, ten chlap je cvok. Jako malej musel upadnout na hlavu. Thank you.
pro tebe. Je naživu. Poslouchejte. Kolem tábora jsou všude zápalné nálože. Gabriela je v jámě uprostřed tábora nejdřív, ale musíme vyřídit ty věže. Jak je ale vyřídíme, pane? Tímhle. Jsou zapojený a odjištěný. Sakra. Baci, postaráš se o tu východní věž. Pane, která to je? Vaskézová, ty vyřídíš támhletu. A co džíp a vrtulníky? O to se nestarej, to až potom. Lembe, ty si vem tu severní věž. Jak nastražíte dynamit, nikdo se nehne, dokud nedám signál, je to jasný? Co ale bude s Gabrielou, pane? Jak bouchnou ty nálože, propukne peklo. Zastřelte tolik těch síťáků, kolik jenom dokážete, já se postarám o ní. Co to rameno? To je dobrý, půjde to s tím, pane. Dobře. Kvůli tomuhle jsme tady, Četo. Dáme se do toho. Přivejte tu holku. Ignet! Pokoušej se dostat z Olivera. Dej mi ten odpalovač.
ať dostat! Jak? Je jich moc. Baci, myslíš, že tu věc můžeš nastartovat? Já to nakopnu. Auto! Jdi vlez dovnitř, vlez dovnitř! Řekl jsem si, že vám zachráním zadky. Dobrá práce, vojáku. Padáme odsaď. Pohyb, člověče, jedem! V českém znění Pavel Šrom, Tomáš Borůvka, Rudolf Kubík, Tomáš Juříčka, Ivan Jiřík, Zdeněk Vencl a Dana Morávková.
Dále spolupracovali Zdeněk Franz, Jana Kovaříková, Radka Lehká a Olina Smíšková. Překlad Petr Slunéčko. Zvuk Martin Večeřa. Režie českého znění Alice Hurichová. Vyrobil Bonton Films 1996. Thank you.